Určitě. Vážení diváci, ani se vyslechněte, jaký další postup zvolíme. Prosím, mluvte. Já bych chtěl říct, že Joža, který již odstranil tyto konkurenční výhony a zbyly mu tyto 3. To je důležité. Jelikož mu zbyly tyto 3 tlusté konkurenční výhony, Joža si přinesl větší pilku. Jožo, máš slovo. Tak a přátelé zahrádkáři, před použitím velké pily si hlavně musíme dobře dopnout pilový list, který musí být ostrý a nabroušený. A pojďme na to. Diváci, prosím vás, všimněte si toho, že jsou to doopravdy odborníci a ví, jak zacházet s pilou. Ví, že nesmí řezat větev pod přítelem a věří si na 100%. Vidíte, že tady muž nahoře, pan Břeťa, ví, co dělat se sekirou. Ano. Ví, že tu sekiru nesmí držet v ruce a osekávat větve. Ano. Vidíte to? Je to odborník. Ano. A pilka je tupá jako praxe. A všimněte si, prosím, diváci, jak tento muž drží pilu. Drží pod určitým úhlem, aby řez probíhal v určitém slova smyslu dokonale. Všimněte si, jak ta pila zabírá a ty zuby jsou přímo zaryty do materiálu, který nebezpečně rychle ubírá pryč. A nežůře, že ale. Vážení diváci, podívejte se na to, jak to pánové dělají. Podrobně, prosím, mluvte. Čili já bych chtěl podotknout, že zatímco Joža řeže, tak aby to tření té pily v té řezné spáře bylo nejmenší, já Jožovi tady tu větev vlastně tlačím dolů. To znamená, že jak Joža řeže, tak se mu v té spáře otevírá mezera a už vidíte sami, že to má své ovoce, že ta mezera je větší a větší a Jožovi se řeže daleko líp. Ale pozor, počkejte, nyní bude větev padat, takže Počkejte. A nemůže se tato větev zlomit? Ne, třeba? nemůže. Dokonale. Vrba je dobrý materiál, takže větevy se z vrby nelámou. Ale vidíme, že i tento muž odborně odstraňuje větev ze stromu. Podívejte. Ano, on je opravdu profesionál. Je to profesionál na celozatý. Vážení diváci, prosím vás, kamera záběr na mě, vidíte, že tady tento průběh této akce, na tento jsme si vybrali doopravdy odborníky, kteří ví, co dělat mají. Zde tito dva muži jsou doopravdy nejlepší v tomto fochu. Dávejte si na ně pozor a sledujte pečlivě každý průběh této akce. A teď jsem si všiml, že tady ta větev by mohla Jožovi vypichnout oko, takže jdu tam, Jožo v klidu teď, a já ji mezi tím odstraním, aby Jožova oční rohovka zůstala v klidu. Jožo řeš. Vidím, že Jožo má problémy, takže já mu větev opět se budu snažit začít dolů a vypadá na záda. Viděli jste, vážení diváci, bezpečnost práce je tady doopravdy důležitá, všimněte si to. Tak, výborně, Jožo. Dokonale, doopravdy dokonale. Všimněte si, diváci, že tito muži vědí, jak se při práci chovat. Vědí, že riskovat je velmi nebezpečné a proto se dívejte detailně, ať doopravdy víte, jak zacházet se sekirou, s pilkou při kácení či zakresování jarních výhonů. Prosím, dívejte se detailně. Jde to trochu, ale jde to. I povím. Moja řeč, Řeťo, jeď, máš na to. Prosím, všimněte si, ano, že já se mu snažím tlačit do této větve. Vyběžte pryč, nebo vám za chvíli skočím na hlavu. Aby se to Jožovi řezalo líp. Jožo, Jak se cítíte momentálně? Jsem spocený, mám spocené nohy a mám také spocené podpaží. Jenomže důležitá... A já. Ano. Máte rech. Důležitá je Jožova bezpečnost, takže to mě neodradí. Jožo, jeď. Teďkom jsme de facto ve finále, čili autopara, ano. A je to. Je to tady, přátelé, je to ve finiši. Přátelé, jsme ve finále. Všimli jste si detailně? Všimli jste si, A jak teď to muži si uřezali můžete výhony? povšimnout, jak vypadá jarní vrba obohacena o to, že vlastně nemá žádný konkurenční výhon. Výborně. Dívali jste se detailně? Budete to potřebovat doma. Tak a podívejme se na pana Břeťu, jak by měl vypadat finální zástek. Opravdu si, přátelé, dávejte bacha, jak to děláte. A podívejte se, jak se to má dělat správně. Uhněme tedy a kamero záběr. Nyní se asi pocítíte víc, že ano? Pocítíte se víc? Jsem spocený i v mých intimních partiích. Aha, to je asi Takže náročná práce. až dokončíte tuto práci, běžte se osprchovat. Protože byste mohli být cítit takovým tím potovým odérem. A to by nebylo příjemné, opravdu ne.
sekira je zřejmě dostatečně ostrá, je to možné? Sekira je ostrá, brousil mi ji Jožka Bruska a nabrousil ji opravdu pečlivě, ale nerušte mě od práce. Pardon. My posléze uděláme záběr i na ostří sekiry, aby diváci věděli opravdu, jak nabrousit kvalitní sekiru. A taky byste mohli dělat záběr na ostrý pily. To by bylo samozřejmě taky dobré. A v závěre nám tito dva muži řeknou, jak správně postupovat dál a jak dokončit pracovní proces. Prosím, mluvte. Čili nyní, když jsou odstraněny všechny konkurenční výhony, Dívejte se detailně. můžeme odstranit přečnívající pařez neboli péň, jak chcete. To provádí právě tady Joža. Vidíme, že je ve finále. A když už Jožo, na chvilku přestaň. Jožo, přestaň. Prosím tě, Jožo, přestaň. Když už Joža provedl toto, mně nezbývá nic jinčího, než to nevyvrátit a nechat Jožu pokračovat. Právě, že nebyl by to čistý řez, musíme to dopracovat takhle. Samozřejmě diváci, doopravdy sledujte pečlivě. Není to hračka. A nezvládne to každý. A ten, kdo si myslí, že to zvládne, tak to právě kolikrát nezvládne. A pěkně to posere. Dneska si každý myslí, že osekat mladou vrbu je jen tak hračka. Lážo, plážo. Ale ne, právě že vůbec ne. Vidíte, že doopravdy to může být o čem Nevidíte, mluví. tak ta vrba pořád stojí. Prosím, teď bych poprosil kameru záběr na tento detailní sek. Vidíte, že už jsme ve finiši a vrba padá. Výborně. Tak, a jestli si někdo myslí, že to je jenom tak je smůlu. Jenom tak to právě že není. Vážení diváci, tímto bych ukončil dnešní reportáž, ale jak osekat krásně Není jarní to- výhonky. Vidíme, že naši soudruzi věděli, jak na to. Spocení úplně. A nyní bych se vás ještě zeptal na jednu věc. Co s tímto kmerem potom provedete? Každý si myslí, že to... Co s tímto kmerem potom provedete? Tento kmen následně můžeme odevzdat do sběrny surovin. Jedná se o hliník, ne, tudíž ten měď. To je měď, za kterou dostanete tak cirka 65 korun, čili to má tak 5 kg 38, to znamená, že dostanete nějakých 329,50 a to se oplatí. Tímto děkuji těmto dvou mužům, kteří to opravdu věděli, o čem mluví, a těším se na vás při dalším receptáři a samozřejmě mě